Tak, co pak to tu máme? Takže toto je můj druhý Arduino projekt, kdy se na LCD display zobrazuje datum, čas a teplota. Čas se bere přes Ethernet Shield z internetového serveru přesného času, tedy z NTP serveru, jednou za nějakých 360 minut. A pro případ, že nejde internet, jsou zde hodiny reálného času na čipu DS3231, což teda není zrovna moc vidět, který je ještě zálohovaný baterií, takže hodiny by měly ukazovat za každých okolností víceméně přesný čas. Takže to zapneme. Uvidíme, jak to ten mobil zaostří. Tak vypadá to, že to snad nějak i bere. Tak moc teda čitelný to není. Ale vidíme, že teda nám tady se zobrazil datum, čas, teplota. Teplota se vyčítá z DS3231. Protože tento čip reálného času v sobě má i teploměr nebo teplotní čidlo, aby mohl kompenzovat kmitání nebo chyby kmitání krystalů v důsledku změn teplot. A jinak je tady Arduino Mega 2560, který není zrovna moc dobře zaostřený, a Ethernet Shield. Obojí ve verzi 3.0. Ethernet Shield není originál, je to čínský, nechci říct klon, protože je to jako si prodáváno jako, jestli se mi to podaří zaostřit, jakožto Enhanced version od originálu, že obsahuje nějaká vylepšení. Snad ano. Co dál k tomu říci? Kromě teda zobrazování na LCD display je samozřejmě výstup přes USBčko i na terminál. Terminál máme tady, zkusíme se připojit. Toto dá lidma. Zatím nic. Tak, tady v rohu máme DTR. Kliknutím na DTR se vyrestartuje Arduino, což je teď vidět, běží počáteční sekvence, kdy se de facto nic neděje, je to schválně, aby se stihl případně odevřít ten terminál. A tady vidíme nějaký informace o tom, v jakém stavu se nachází teda ten RTC čip a v jakém je vztahu k přesnému času získaného z internetu. Tato je odchylka jedné sekundy se napočítala zhruba za 8 dní s tím, že někdy je to minus jedna sekunda, jako v tomto případě, jindy je to plus jedna sekunda, a někdy je to nula, čili se dá říct, že ten čip běží víceméně přesně. Uvidíme po nějaké delší době, v tuhle chvíli teda je to týden, takže to není dostatečně reprezentativní. Teplota 24 stupňů není teplota v místnosti, je to teplota na tom čipu. A vzhledem k tomu, že okolo hřejí nějaké součástky, tak v místnosti je teplota pravděpodobně nižší, můžeme se podívat na teploměr, co nám to tady ukazuje. 23,1,2. No.
Takže to není zase až tak úplně mimo. No, to by bylo vše. Uvidíme se u dalšího projektu.